Ahoj lidi, tady je Petr Janda. Chtěl bych vám říct, že Olympik letos oslaví 60 let. My to budeme slavit v legendární Lucerně. A to 18. a 19. listopadu od 7 hodin večer. Jízda nekončí. Uslyšíte naše největší hity, budou tam zajímaví hosti a krásná scéna. Vstupenky koupíte na ticketstream.cz a my se na vás opravdu moc těšíme.